Čau, takže od minule jsme na Supře o něco pokročili. Vidíte, motor už je v autě, dá se říct se vším všudy. Přibyly tam i nějaké kompozitové díly, jako je Sahara motoru. V interiéru se připravují modely zadních tapecírungů. Jsou to pouze zatím jenom zkušební modely. V motoru chybí ještě škrtící klapka, která je poslední věcí, co bude třeba pro nastartování. Tady tyhle ty modely vlastně se upraví tak, aby v autě seděly co nejlépe, aby se pak ten finální kompozitový výrobek už mohl udělat na poprvé co nejpřesněji. Tady vidíte, chceme už téměř hotový výrobek, držák pro budíky, aby řidič měl informace, co se děje pod kapotou. Tady se vlastně upravuje, dopasovává tak, aby to tam sedělo co nejčistěji a aby hlavně ten výrobek taky byl udělaný tak, aby se dal vyndat a nandat. Auto je nyní připravené, čeká se v podstatě pouze na tu škrtící klapku, ať to tak třeba na první pohled nevypadá. Je tam vše, co je potřeba k tomu, aby to auto mohlo běžet. Tady vidíte novou škrtící klapku, je o 10 mm větší než sériová škrtící klapka, která na tom autě byla. Je celá jednodušší tím, že nemá žádný traction control, jako ta původní, má průměr 90 mm. Je to klapka z Nissana. Byl jsem muset ještě samozřejmě přezapojit vedení na snímače na té škrtící klapce, protože jsou taky jiný. Tady probíhá nějaký dopasování víka, tak aby se tam zbytečně dostávaly nečistoty k těm svíčkám, k cívkám nahoře, co jsou na motoru. Aby tam nebyl nepořádek. Pokud možno ani žádná voda. Škrtící klapka už je namontovaná, teď se musí propojit s výstupem z intercooleru. Dozapojit poslední podtlakový a tlakový hadičky, které jsou třeba k tomu, aby se mohl motor poprvé zkusit nastartovat. Počkejte, takhle skrz, jo. Myslím, že to končí před kolem. Vidíte sestavu benzínových pump, které jsou ponořené v nádrži. Každá má 280 litrů za hodinu. Dodávku paliva. Budíky už jsou taky na svém místě, jsou zapojené, aby se při zajíždění motoru dalo kontrolovat všechny potřebné hodnoty. Zapojí se elektricky soustava pump. Nyní je potřeba ještě levém nadkolí protáhnout dráty od nádobky ostřikovačů, která bude v kufru teďka. Probíhá zapojení těch samotných pump, co bude přímo v nádrži. Takhle už vypadá kompletní sestava. Jak to přijde do nádrže. Vedení už je taky připravené, takže je to jedna z posledních věcí, co je potřeba udělat. Už tam toho místa není moc, musí tam nasazovat postupně a více skládat až tím průstupem v nádrži přímo.
Jakože to dělané pouze na jednu pumpu a menší. Momentálně už je motor kompletně zapojen a připraven, čeká pouze na hladiče, aby se mohl poprvé nastartovat. Přibyla tam i nádobka na servo, která předtím nebyla. Tak teďka přímo před prvním nastartováním je potřeba ještě z motoru sundat víka ventilů a nalejt do toho motoru olej, pokud možno po celé délce vačkových řídilů, aby tam ten olej byl prostě dřív, ještě než to začne mazat samo o sobě. Než se musí dělat nějaký základní nastavení poloh, škrtící klapky a čidel a startovat. Když je mapa takto pozměněná, jak je na tomto autě odposledně, tak je potřeba ji postavit znova úplně od ničeho, takže je dost důležitý, aby ten motor poprvé chytil a dali se naměřit nějaké hodnoty, z kterých se bude vycházet a bude se ta směs buď ochuzovat nebo obohacovat, což se samozřejmě projevuje na klidnějším chodu pak toho motoru a jsou to první kroky, než se s tím dá vůbec vyjet. Motor se při tomto částečně před nalaďováním, nebo bych tomu řekl, také zahřeje, aby se z něj poprvé vypustil olej, který vypláchne všechny lubrikanty, které v tom motoru jsou od skládání. Do motoru se dá nová náplň oleje a bude se přednastavovat dál. Zatím jde všechno podle plánu. Žádný problém nenastal. Se udělá základní nastavení. Motor bude schopen běžet v celém rozsahu otáček na místě. Na najetí nějakých kilometrů, aby si motor sedl a byl připraven pro nějaké finálnější ladění. Víceméně teď jde jen o to nastavit, aby motor běžel v momentech, dokud vlastně je v motoru pod tlak, jako atmosférický motor. Ještě doupravuje nába volantu, tak jak je třeba, vzhledem k sedadlům. A vyrážíme na první projížďku s novým motorem nebo novým autem. S autem je potřeba najet řádově 500 km, než se dá přistoupit k hrubějšímu zacházení k motoru. Jsme najeli 500 km, aby se motor usadil a vyměnil se znovu olej a dalo se ladit. Pro motor je důležitý hodně řadit, přidávat, ubírat plyn, není vhodný jet rovně, proto ježdíme po takovýchto silnicích. Tady víceméně probíhá první nastavování
kdy vlastně probíhá i tlak turbomychadel už na nějaký nízký tlak, aby vlastně auto jezdilo v celém rozsahu otáček, řekněme, že třeba na tlak 0,8 baru, tak aby se víceméně všechno dělo tak, jak má. Tady je víceméně první zkušební jízda majitele auta. Zakrej se obočí. Ale můžou nám jezdit. Tak víceméně auto bylo nastaveno a vyzkoušeno, že je funkční na nějaký nízký tlak. Teď je dozapojená řídící jednotka se vším všudy, tudíž dá se ovládat i tlak turbomychadela. Tady nastává ladění na plný tlak. Vidíte poslední dolešťování už finálních výrobků zadních výplní. Povrch se musí obrousit a vyleštit. Tak tady vidíte kompletně dodělanou Supru v úpravě od Kageki Racing, motor kompletně přestavěn na Twin Turbo, nicméně větší než je série. Vidíte tady jiné sání motoru, jinou škrtící klapku, samozřejmě kompletně jiný palivový systém. Je tady upravená elektrika z důvodu jiného vedení tlakového vzduchu k sání. Motor má dvoulamelovou metalokeramickou nebo kovokeramickou spojku, odlehčenou asi o 15 kg. Auto má brzdy Endless, kola Advan Racing. Interiér už je taky komplet předělaný. Na autě titanový vejfuk od firmy Trust. Váží někde asi 4,9 kg, kompletní ten vejfuk. Je tam zadní přítlačné křídlo od firmy Top Secret. Údajně měřeno do 400 km rychlosti. Setup motoru je momentálně nastaven na tlak turbomychadel asi 1,3 baru, což by mělo zhruba odpovídat výkonu nějakých 600-650 koní. Určitě je v plánu i přidání tlaku a zvýšení výkonu, nicméně momentálně je základní problém s přenesením trakce na silnici. Vzadu na autě jsou použity pneumatiky Advan A048, o kterých by se dalo hovořit jakožto o slikách schválených do provozu. Samozřejmě není to hladká slika, je to se vzorkem, což je téměř dostačující pro nynější setup, nynější tlak turbomychadel za předpokladu toho, že je pneumatika dostatečně ohřátá, tak výkon přináší dobře. Co se týče předních pneumatik, tam jsou obuty Advan Neova AD07, což je nějaká high grip pneumatika, která momentálně v tomto setupu určitě není úplně ideální, co se týče brzdění toho auta. Jakož na předku jsou použitý brzdy Endless s průměrným kotoučů 380 mm a 6 pístkama, tak tyhle ty pneumatiky proto nejsou úplně vhodné. Takže v interiéru vidíte, je tady několika bodová chromolibdenová ochranná klec, kompletně vyrobené výplně dveří, výplně zadních boků z karbon kevlarového vlákna. Vidíte tady umístění budíků v, dá se říct, ideální poloze, aby
z postu řidiče bylo možno kontrolovat, jaké tam jsou hodnoty. Původně byly budíky umístěny na sloupkách, což momentálně z důvodu ochranného rámu není možno. V autě jsou 2 skořepinověvé sedadla Recaro s 6bodovými pásy Sabelt, což samozřejmě má zásadní vliv na cítění toho auta, jak se chová. V interiéru vidíte 6 kontrolních budíků. První je budík na poměr paliva a vzduchu. Ukazuje v podstatě, jak moc dobře se spaluje směs motoru. Další z budíků je budík na tlak turbodmychadla. Další je na tlak oleje, teplotu výfukových plynů, samozřejmě na teplotu oleje a teplotu vody. Na autě je určitě ještě v plánu inovace zadního diferenciálu z důvodu zvýšení trakce. Je tam v plánu nějaká karbonová kapota, hlavně z důvodu odvedení obrovského tepla, které motor generuje. A ještě budou v plánu určitě silnější zadní brzdy.